hoši, asi si říkáte, kde se to nacházíme. No, prostě ve výtahu. Tohle je výtahová úniková hra. Prostě se, kámo, musíme dostat z tohohle šílenýho výtahu. Já nevím jak vy, ale já teda nesnáším výtahy. Vždycky jsem si říkal, že je to brutálně stíšený prostor, nebo že se to prostě utrhne a rozflákám se. Takže proto radši chodím po schodech a jsem takhle krásně štíhloukej. A ne takový tučnár. Každopádně, co máme už za úkoly? Tady se nám budou objevovat čísílka a my budeme hezky jezdit na nějaký brutální lokace. Prostě tohle bude výtah něco jak z Willyho Wonky. A teďka máme vzít tyhle hadry a oblíct tady toho naháče. Oblíkni se, sakra. Takže náš úkol je jasný, my ho musíme asi úplně oblíknout. Tady máme teda už jeho hadry. Chybí mu boty a ještě tady nějaká helma. Úplně lehký. Dostali jsme za to tenhle drinkos. Kámo, to je prázdný. No dobře, naším úkolem teda bude zdrhnout z tohohle děsivýho výtahu. Ježišmarja, kámo, doufám, že se to neurve. Teďka se nám tady otevřely další nějaký lokace, takže nemáme už jenom 12, ale další 6. Jdeme nejprve na lobby, celý to tady hoši projdeme. Každopádně, ještě než začneme, tak jsem slyšel, že když dáš tlačítko lajku, tak ti neutrhnu ruce. Teda co? No prostě tam dejte ten like, jestli chcete další video, jinak se na to vykašlo. Tak, tamhle koukám, že máme cíčko, tamhle někdo hulí, tamhle si někdo pokuřoval. Klasická music, tady asi, kámo, nemáme co řešit, jdem do dvojky. To byl hřbitov, ty vole, hřbitov. Aj. Tady budeme potřebovat asi zámek. Musíme splnit úkoly v každé lokaci a to je úplně děsivý hřbitov. Tyjo, to vypadá, že tady je dokonce hrob, to bude muset vykopat, to je jasný, kopání hrobu. Let's go, jdeme dál, hoši. Ty vole, tamhle je ta helma, tu helmu potřebujeme, tu helmu musíme nasadit tou týpkovi. Já se tady rozhlídu, kámo, to je luxus. Tady jsou pochodní, určitě budeme muset něco udělat, jdeme ale dál. Tady jsme byli, kitka. Jedeme do 4. Nazar, kámo. Počkej, vidíte to taky. Nacházíme se někde v kanceláři a tady je něco, počkej, vezmeme ten hrek. Sakra, pardon, já potřebuji dát ten hrek, kámo. Sorry, já jsem nechtěl trefit tebe, květináči. Prostě to chci dát tamhle. Co je na tom tak těžkýho, kámo, chci dát prostě ten hrek tam. Yes, a už to nalíváme. Tak, nalijeme kávesa, abych si ho dal já. Ty kámo, mě to dobře přímo do tlamy. Ale to asi nebude ono. Máme teďka teda nalitou kávu a jdeme dál. Jedeme do zimy. Jak to žitě zima, kámo, že se dobře kouří z pusy. Tak, tady zatím nevím, co bych mohl splnit, ale vypadá to, že pod tím sněhulákem je ta kancelář, kde jsme byli, což jako odpovídá. Byli jsme ve 4, tohle je 5. Jdeme do 6, to vypadá, že se tam něco opravuje. Dobrý den, šéfe. Stále sakra. On má klíč, hoši, a my víme, k čemu slouží ten klíč. Prostě musíme ho nějak probudit. Hej, kámo, dej si káves. Tady se. My jsme ho probudili, kámo. Nice, a máme tenhle luxusní klíčos. Let's go. Konečně klíč. Tak jo, kámo, vidíš se. Dobrý, tohle týpka máme konečně vyřešený. Takže jsme zvládli první lokaci a to je sebrání tomuhle typkovi klíče a on teďka někam buší. No nic, makej dál. Teďka bychom teda měli jít zpátky na hřbitov. Tohle je prostě něco jako uniková hra. Můžete si všimnout, že jdeme teda do 2, šupneme tam ten klíčos, odemčeme. Let's go! Tak, tohle bychom hoši měli ready teda. Tady je rest in peace a to vypadá, že budeme potřebovat nějakou lopatu nebo něco, aby jsme to vykopali. My jsme ale ještě nebyli, my jsme byli všude, kámo. Co teďka? Otevřeli jsme to, já teď měli ready teda. Tady je rest in peace a to vypadá, že budeme potřebovat nějakou lopatu nebo něco, aby jsme to vykopali. My jsme ale ještě nebyli, my jsme byli všude, kámo. Co teďka? Otevřeli jsme to, já teďka nevím. Hoši, já nevím, co mám dělat, já jsem nic nedostal. Tady jako, kámo, nic není. Nemůžu to vykopat, potřebuji lopatu. Jedeme ještě k tomu sněhulákosovi. Potřebujeme prostě teďka nějakou lopatu, kde mám se na lopatu? Lopata, nazdar lopáči. Jo, teďka tím, že ten týpek tam pracoval, tak spadli nám pouchy a dostali jsme lopatu. Dej se, šéfe! Musíme vykopat ten hrob, to je jasný. Ty tady zatím mrzni. Kámo, proč je sněhulákový zima? To nedává smysl, ne? Vezmeme lopatu. Bum! Co tam bude? Mně se zlomila lopata. Sakra. Dobrý, a tady máme nějakou lepku. Nazar, kámo. To je teda dobrá tlama. On dokonce otvírá hubu. Ten se nám taky třeba bude hodit, ale nevím k čemu. Takže máme teďka 2 itemy, které musíme použít na další věci. Podle mě ten hřbitov už je hotový. Tady už jako nemáme co dělat. Ale mě napadá jedna věc a to je toto. Já si myslím, že tady z tohohle bychom mohli udělat nějakou pochodeň, ne? Jde to zapálit? Fakt, že jo, kámo! Zapálili jsme pochodeň! Juhu! To si zatím můžu nechat, ne? Dobrý. A teďka, co si pamatuju, tak sněhulákou je zima, ne? Hej, sněhuláčku, mám pro tebe oheň! Bude to fungovat, nebo tu kytku jsme možná měli zapálit. No uvidíme. Hej, sněhulákou, vem si to. No nebo už ti bude teplo!